Dobrý večer. Kdo zaplatil pohřeb Antonína Blaška, muže, který zřejmě stojí za smrtí lidí po výbuchu panelového domu ve Frenštátu pod Radhoštěm? Kde má hrob a co by mu vzkázali lidé, kterých se tragédie dotkla? To všechno se dozvíte z reportáže Elišky Kmitarkové v televizních novinách. Začínají už za 2 minuty, tak se dívejte. Prezident Václav Klaus se dopustil velezrady. Alespoň to tvrdí žaloba, jejíž podání dnes schválili senátoři. Důvodem je především kontroverzní novoroční amnestie. Jde o první takovou žalobu na prezidenta v historii České republiky. Otřesný případ týraného psa řeší ochránci zvířat, veterináři i úřady na Liberecku. Asi 5letý Ridgeback tam umíral v kotci hlady a zimou. Když ho majiteli začátkem února odebírali, sotva se držel na nohou. Neměl na sobě ani gram svalové hmoty a po celém těle měl krvavé rány. I přesto ale hrozí, že se po zotavení v útulku vrátí k původnímu majiteli. Štáb televize Nova ho navštívil a chtěl s ním mluvit. Podívejte se, jak to dopadlo. Nová včelka Mája vzbuzuje poprask. Podle reakcí tisku v Německu, Rakousku i Švýcarsku se její nová podoba lidem příliš nezamlouvá. V nových dílech je totiž oblíbená Mája moc hubená a připomíná spíš vosu než populární včelu. Velkou debatu mezi veterináři a zoology rozpoutala reportáž o muži z Kroměříže, který našel v tlačence ostrý předmět. Ten připomínal velký zvířecí dráb. Tlačenku, kterou vyrábí masokombinát Plzeň, si koupil zákazník v Lidlu. Někteří veterináři se domnívají, že nejde o dráb, ale o zub z mladého prasete. Soutěž o nejhezčího psa spouští web TNCZ. Vyhrát můžete krmivo pro svého miláčka na rok a navíc finanční odměnu. Už teď můžete svého psa do soutěže registrovat a být připraveni na pondělí 11. března, kdy začíná samotné hlasování. Nenechte nic náhodě, pošlete fotku svého psa na web TNCZ a dokažte, že právě ten váš je nejhezčí. Případ postiženého 10letého Josívka z Krupky u Teplic má šťastné pokračování. Jak od nás víte, chlapec přišel o obě nohy poté, co ho srazil bezohledný řidič. Chlapci se rozhodli pomoct desítky dárců. Na konto mu poslali 200 tisíc korun a město jeho rodině pomůže s přestěhováním do bezbariérového bytu. Štáb televize Nova byl u toho, když jeden z dárců za Josívkem přijel přímo do nemocnice. Paradoxně však sám cestou havaroval.